moc zdravím. Sice je opravdu jako živý peklo, co se týče počasí, ale já jsem si říkala, že to, co jsem avizovala v posledním videu, že chci udělat vlastně video týkající se jako pomocníku do domácnosti, že je na čase to zrealizovat, abyste ještě vlastně měli jakoby takyhle poslední video v měsíci červnu. Myslím si, že to bude asi poslední a za na ten měsíc, protože víc to asi nestihnu. Ale jo, pustíme se do toho. Mě dneska ještě čeká kadeřnice plus odpolední program ve škole, takže mám to nabitý, ale zvládneme to a já se na to těším, protože mám tady všechno pro vás připravený a ukážu vám, co nejraději u nás tady doma používáme, co máme ověřený, osvědčený a co kupuju třeba už pravidelně. Tak, já to vezmu od naprostých blbin, nebo respektive na blbin. Pro mě to je něco, co mám ráda, vyloženě to vyhledávám a ač to může být pro někoho naprostá kravina, tak prostě já to opravdu jako mám ráda a vždycky vyhledávám tady ty věci. Pytle na odpadky. My u nás máme teda jako klasický pytel, teda nemáme jako koš, ale máme pověšený prostě pytel na odpadky, kam házíme nějaký jako směs. A pak máme ještě jako koš na plast, protože tím, že my tady bohužel u baráku máme pouze jednu popelnici a představa, že my to tady jako házíme všecko do toho jednoho, to je, by vůbec jsme s tím nevystačili, to za prvý. Za druhý je mi to, nebo je nám to takový blbý. A za třetí prostě se snažíme nějak to jako třídit tyhle ty věci, jo, aspoň nějakým jako množství, co to jde. No a já miluju tyhle ty odpadkový pytle, které jsou nějakým způsobem takhle barevný, ale hlavně vonavý. Tyhle ty zrovna jsou třeba z DMK, jsou citrónový. Často třeba v Kauflandu jsem brala takový růžový, ty jsou asi jahodový nebo grapefruitový. A prostě já to mám ráda, je to takový vonavý, příjemný, hrozně hezky to prostě citrónově voní a tím pádem ani pak třeba ten pytel tak jako nepáchne, případně když tam toho máte moc, nebo když to máte právě na ty plasty, tak se mi nikdy nestalo, že bych jako... pokud tam nehodíme rybu nebo něco takového, cítila jako smrad z koše, tak to vůbec, protože prostě tyhle ty odpadkavý pytle a tyhle ty třeba jsou fakt DM-kový a nestojí moc na to, že jsou prostě jako pevný, dobrý, mají tu šňůrku na uvazování, tohle to jsou i kolika litrovky? 30 litrový, myslím, jsou to 30 litrovky, takže za mě jako ideál a mám to prostě ráda, že jsou jako vonavý a tak, takže pytle do odpadků. Další věc vonavou, kterou vím, že spousta lidí jako odsuzuje, ale je to něco, co já si prostě jako neodpustím, ač by se to dalo vyřešit jinak, ale tak to je takový asi můj jako nešvar a jsou to vlhčený ubrousky. Já jsem měla ještě třeba kokosový, tohle to jsou fakt jako denkmitácký, vy tady těch denkmit věcí uvidíte dost, protože na to, že to je DMKácká, podle mě levná značka, tak mají ale super věci, kvalitní, které fungují. Tyhle třeba ubrousky mám teďka nově otevřený a naprosto nádherně voní. Tohle to je jako bombová vůně. A to jsem předtím měla kokosový a ty mě tak nezaujaly tou vůní, jako třeba tady tyhle ty pomerančový. Takže pomeranč a máta, bomba. A pak tady mám ještě teda klasiku, jako, ne, jsem chtěla říct levandulový, ale to není levandula. Konvalinkový, Happy Blossom, hele, já to schválně, tak ty krásně voní. Oh, to není jenom konvalinka, to je podle mě ještě k tomu iris a konvalinka. A tak to krásně voní, no vidíte, tak jsem aspoň přišla na to, že tady nemám levandulový, ale tyhle ty plus tyhle. Takže tyhle ty dvoje prostě tady mám, nebo často kupuju, ty jste ode mě mohli taky milionkrát vidět, klasický tyhle ty vlhčený ubrousky v Actionu, protože mají velký balení za krásnou cenu, takže ty tam taky beru. A hele, já to beru na zahradu, beru to prostě ven na terasu, tady doma je to rychlovka čistý, vonavý, za mě jako pecka, takže to mám moc, moc ráda. Tak, potom se vrhnu třeba tady na oblast toaleta. Tady mám taky jako své oblíbence, co se týče fakt jako pořádného čištění, tak za nás asi vždycky ved i s mamkou třeba Domestos. Je mi asi úplně jedno, jaká barva, jestli ten růžovej nebo tady ten zelený, je mi to šumák. Ale Domestos určitě. Potom tady mám věc, která u nás musí být vždycky a klidně ve větším množství a to jsou vůně na záchod. Já třeba moc mám ráda tady tyhle ty braid, protože oni jsou suchý. Je to suchá vůně, to znamená, že když to tam stříknete, tak nemáte ty kapky na tom záchodě a všude. A třeba tady ta Pink Party od Braidu naprosto nádherně voní, takže to je můj velký favorit, to se už máme několikrát.
A nebo výborný vůně mají taky v Actionu. Voní to třeba právě jako nějaký luxusní parfém, i ty obaly jsou moc hezký. Takže jako by věc, na kterých si fakt zakládám a co si myslím, že by mělo být na záchodě, tak jsou prostě nějaký vůně, který, když je potřeba, tak zakamuflujou, co je třeba. Takže vůně na toaletu. Další skvělá věc, co mám ráda, jsou tyhle ty třeba bločky od Denkmitu. Já obecně teda jsem uchylná, že tam ty bločky musí být. Dva nejlépe. A tyhle ty taky nestojí moc korun. A jsou kokosový. Oni mají ještě vůni, myslím, že to je liči a něco. Ale to ne, to vám nedoporučuju, to strašně smrdí. Já jsem tenkrát měla pocit, že nám smrdí na záchodě jako by chcanky. A to bylo to, prostě nefungovalo to nějak prostě s tou vodou a se vším. Vypadají takhle, vydrží poměrně dlouho, hezky, příjemně voněj, není to taková ta umělá záchodová citronová vůně, já se víme, o čem mluvím, a stojí do 30 korun, což v dnešní době bohužel ty bločky do záchodu jsou prostě strašně drahý, třeba za 80, za 90, záleží, jestli třeba jsou i v akci, ale tyhle ty mám třeba osvědčení a beru je pravidelně. Potom jsem tentokrát zkusila vzít, jsme byli naposled v DM-ku, tady tyhle ty taky vlhčený ubrousky na čištění toalety, to znamená, když chcete otřít třeba i nějaký jako práh, nebo máte pocit, že ten záchod úplně nevypadá podle vašich představ, nebo tak ho umějete úplně, ale je to na takový to nějaký běžný prostě vomití, rychlovečka a jsou taky hezky vonavý, pěkně navlhčený, takže můžete použít. A co tady jsou, dezinfekční ubrousky, tam 15 kusů a rychle dezinfikuje, čiští a myslím si, že taky do nějakých 20-30 korun maximálně. Věc, kterou tady pak mám, a já jsem si to přesypávala, ale jsou to tablety. Tyhle ty jsou teda jako krabička kauflandiácká, ale já jsem si teďka naposled brala taky v DM-ku. Když se jedná o takový ty dočišťovací tablety, já to vždycky dělám tak, že prostě se umé záchod, pořádně dají se tam ty bločky a nakonec tam hodím tu tabletu, ono tak jako probublá, vyšumí, pak to spláchnu a je to úplně jako pecka. Jsou to takovýhle tablety, které jsou jednotlivě prostě balený a za mě je to jako skvělá věc a používám to taky pravidelně. Kupovala jsem si je i v Actionu, teďka jak jsem byla právě naposledy v tom DMku, tak jsem si je tam brala, protože je tam měla za taky hezkou cenu, zase Denkmit prostě, jo, takže tam není o čem. Já jsem říkala, že ten Denkmit tady bude hodně. Další věc, kterou mám zkoušenou a kterou kupuju pravidelně, myslím si, že taky cena 25 korun, je tady ta čistící lahvička do myčky, s tím, že vy vlastně odděláte tady tu samolepku, dáte to do myčky samostatně takhle otočený a pustíte to na nějaký takový ten rychlejší jako program, pořádný, s tím, že potom na konci toho, když to vyndáte, tak ta myčka hezky voní, je taková vyleštěná, čistá a hlavně tady to je prázdný, tím pádem proběh ten proces a za mě je to jako prýmový, takže já vždycky kupuju tohle, to mám tady teďka dva kusy do zásoby, protože jednou za čas fakt je potřeba tu myčku umej, protože to není někdy moc hezký, ale takže tahle to za mě funguje jako výborně. Věc, která u mě na Instagramu způsobila neskutečný halo a hlavně nějakých 200 000 zhlédnutí Reelska, což na to, jak dlouho mi to trvalo, je úplně neskutečný. A jedná se o tuhletu záležitost. Je to Denkmit a je to odstraňovač vodního kamene. A tohle je teda něco, co mě tenkrát úplně odzbrojilo, protože prostě tím, že jsme neměli jako všecko nový, tak někde ten vodní kámen byl hlavně kolem prostě té baterie a podobně a vlastně ničím to pořádně nešlo dolů. Pak jsem slyšela právě chválu tady na to a říkala jsem si, OK, taky to stojí asi něco kolem 30 korun, tak to vyzkoušíme. A já jsem teda udělala to, že jsem to nechala jako působit asi půl hodinky, pak jsem vzala kartáček a šlo to jako po másle. Jako ty baterie po zásahu tady toho vypadají prostě jako nový. Je to neskutečný, a tenkrát mě i psala nějaká slečna na Instagramu, že to jako koupila, ale že jí to nefunguje. A já říkám, jestli to nechala jako působit díl na té na baterii. A ona, že to hned jako mila. A já, ne, musíš to jako nechat aspoň 30 minut jako odležet a pak se na to vrhnout. A pak mi teda omluvnou zprávu psala, že je to pecka, že to pak už fungovalo, že prostě je dobrý to tam nechat chvíli jako působit, ať to dělá nějakou svoji práci a tohle to je teda jako neskutečný. Takže rozhodně tohle za mě je jako velký objev, který jako perfektně funguje. Věc, kterou jsem si taky oblíbila, je toto. Denkmit, osvěžovač textilií 3 v 1. Tohle jo, je vlastně takovej jako
osvěžovač, dezinfikátor, prostě věc, kterou můžete používat na tkaniny, co máte doma, na sedačku, na postel, na cokoliv, co prostě nemáte ještě nějak v průběhu praní a chtěli byste to osvěžit a svým způsobem jako zbavit nějakých bakterií a vydezinfikovat. Další věc, která je neskutečný benefit této stříčky, že to naprosto nádherně voní. Jako ta vůně jako geniální, já to prostě používám, když třeba ustelu, tak to prostě postříkám na tu postel, nebo i na čistý klidně a za mě tohle to je teda jako pecka. A zase ta cena je podle mě to 30-40 korun. Vydrží to dlouho, samozřejmě záleží, jak často to používáte, ale tohle se taky stalo jako nedílnou součástí nějaký jako rutinky. Ještě když jsem byla u té myčky, vidíte to, tak jsem tam k tomu mohla i šoupnout tady tuhle tu leštičku. Zase obří balení, který má kolik litr, zase do 30 korun, prostě denkmit, výborná věc a mám tam teďka další. Tohle to je vlastně nový balení, teď tam ještě jako dodělávám to starý, úplně stejný. A je to výborná prostě leštička prostě do myčky, já to stejně přilejvám, i když mám nějaký ty lepší tablety nebo taky ty gelovitý tablety. A za mě jo, i ta sůl, takže tohle to já kupuju velice ráda a pravidelně taky. Teď se přesuneme do takové jako ekologičtější sféry a to vlastně tenkrát díky Wonderful, ke mně poputoval Pierre d'Argent, všemi milovaný Pierre, který je teda citronovej a musím teda říct, že já tady mám zbytek už jako rozsypaný a tady mám vlastně skoro nový balení, který vypadá teda uvnitř takto. S tím, že je k tomu vždycky houbička, nebo byla k tomu houbička, kterou no, můžete použít jakoukoliv houbičku, kterou si namočíte, voťupete to do toho a čistíte. Musím říct, že jako Pierre, když už máte pocit, že ničím nedáte tu špínu, mastnotu, fleky dolů, tak Pierre to prostě vždycky dolů dá. My jsme teďka jakoby dávali dokupy terasu, že jsme potřebovali jako jí přetřít, aby vypadala fresh, umýt podlahu a tak dále. A zjistila jsem, že vlastně máme úplně, ale úplně černý ty dveře, které mají být jako bílý a z obou stran. A Kája to bral právě jakoby o nějakým tím postřikem jako na okna, aby to měl vlhký a plus teda Pierrem. A ten Pierre to prostě, ten se s tím poradil úplně jako bez problému. Takže za mě teda na to, že tohle je jako přírodní věc, tak tahle ta pasta prostě je jako geniální. Ono je to taky jako tuhý, ale jakmile prostě do toho hrábnete tou mokrou houbičku, tak je to taková pasta a super. Za mě jako tohleto, kdybych měla doporučit někomu něco přírodního, co opravdu funguje, tak rozhodně Pierre. Když už jsem mluvila na o těch věcech na okna, tak musím teda říct, že já vlastně tady mám ještě docela zásoby, ještě když jsem měla spolupráci s drogerií zde, tak Sidolux je taky jedna ze značek pro domácnost, která si myslím, že jako výborná. Tohle to zrovna jsou spreje, kterých já jsem tady měla dost a mám teda ještě jich tady pár, který jsou na okna a musím teda říct, že není jednodušší mytí, než nastříkat tenhle ten Sidolux na okno a setřít to, ať už hadrem nebo nějakou utěrkou a máte prostě vyleštěný, lesklý, hezky umytý okno. Je to snadný, je to vonavý, je to rychlý a já jsem se to teda oblíbila úplně mega, já jako nedělám už nic jiného hrozně dlouho a tyhle ty Sidoluxy spreje jsou jako super. Tady mám zrovna tady tu marselskou řadu levanduly, ale měla jsem různě barevný, zelený, růžový, tady fialovou a vždycky byly skvělý, úplně všecky komplet. Teď jsme právě dodělali zelený sprejík, tak teďka jsem tady načala právě tady ten levandulovej a tohle to je teda podle mě jedna z věcí, která se neskutečně povedla a obecně ten Sidolux je za mě skvělý. A když už mluvím teda o tom Sidoluxu, tak rovnou k němu přidám vlastně i tady tyhle ty mycí věci na podlahu. Tady zrovna mám marselský mýdlo, který mám pocit, že je asi taky nejvíc oblíbený a univerzální, co se vůně týče. Tohle to jako byl jeden čas obrovský hit a vůbec se tomu nedivím a myslím si, že pro mnoho z nás je to hit stále. Já ten Sidolux mám ráda, on není nějak předražený, ale je perfektně funkční. A milovala jsem třeba vůni konvalinkovej, když jsem měla. Mám tady ještě 2-3 určitě, takže používám je stále a nevím, že s tím můžete mít podlahy, ale cokoliv jiného, protože prostě je to taky univerzální čistič. A krásně to voní a perfektně funguje, takže za mě tyhle ty Sidoluxy věci
byly vždycky jako skvělý a držím se jich stále. No a ještě vlastně poslední se do luxe věc, ale to jako můžete mít, nemusíte, pokud máte rádi nějaký taky tyhle ty ošetřovací spreje na nábytek a na prach hlavně teda, tak vlastně z té stejné řady, já jsem tady měla úplně tohleto stejný, je to to marselské mýdlo s levandulí a je to vlastně na dřevo, plasty, sklo a je to na prach, jo, takže zase nastříkám, setřu a je to hotový, nebo můžete používat právě ty vlhčený ubrousky, nebo ještě úplně nějakou jinou metodu, nebo někdo to radši dělá na sucho, takže záleží, ale tohle tady mám taky a mám to taky moc ráda na to pořádné vyčištění od toho prachu, abyste měli ještě pocit, že třeba trošku ošetříte tím ten nábytek a hezky to setřete a hezky to voní, takže opět do třetice si dolux. Pak teda věc, která mě přišla v rámci spolupráce a vlastně tuhle tu značku já jsem vůbec neznala a je to Polyrapid. Já když jsem to tenkrát ukazovala vám ve videu, tak spousta z vás psalo, že to je skvělý, že to používáte už jakou dobu. Já jsem dostala tenkrát 3 produkty, zatím teda jedu tady s tomhletom růžovým s tím přírodním octem. Používám to vlastně hlavně v koupelně, s tím, že to tak jako kombinuju společně s tím denkmitem na ten vodní kámen, takže vždycky to jako ve velkým stříkám, hlavně tohleto na tu baterii, tohleto kolem na umyvadlo a na vanu. A musím říct, že to hezky voní a jako velice pěkně to čistí. Takže musím jako říct, že jsem objevila vlastně novou značku díky tomu a je to teda taky produkt, který moc ráda používám, takže případně i pro vás opravdu věc, kterou jsem si oblíbila a je funkční, takže skvělá věc a Polyrapid, vůbec jsem neznala tu značku. Pokud jste zase ještě na nějaký takýto ekologičtější mytí, tak tenkrát renovality přišly vlastně s super řadou, s tím, že měla tyhle ty pěkný kovový stříčky, tomu říkám, kdy každá byla určená na něco jiného. Tady to je třeba na sklo, tady mám koupelnu, měla jsem ještě taky univerzální a myslím, že i na kuchyň, teď si nejsem jistá. A s tím, že vlastně k tomu byly tablety, to znamená, vy si vlastně necháváte tady tyhle ty nádobky a jediné, co se pak třeba dokupuje, jsou ty tablety. Já už jsem to viděla i v DMku a už u více jakoby firem, společností. Mně to tenkrát přišlo barterem, balíčkem, takže to byla pro mě úplná novinka. A renovality mám hlavně spojenou s kosmetikou, ale samozřejmě tím, že oni se snaží furt jako nějaký novinky, tak to bylo taky příjemný zpestření a je to taky věc, kterou používám. Já jsem tam měla spray, který byl takový univerzální, takže ten jsme měli v kuchyni na otírání prostě pultu a tyhle ty mám prostě na stříkání na to, na co to je určený, takže zajímavá věc, pokud nechcete kupovat neustále nový nějaký tyhle ty nádoby, tak si myslím, že to je příjemný a za mě jako super, jo, takže pokud chcete něco přírodnějšího, doplňovacího, tak můžete třeba právě zkoušet tady tu věc od Renovality. No a když už jsem mluvila o té kuchyni, tak věc, kterou tam rozhodně musím mít, tak to jsou teda papírové útěrky. Vím, zase pro někoho obrovský nešvar, ale taky věc, který se jako nehodlám vzdát. A potom nějaký univerzální čistič, který je na utírání té plochy po vaření, nějakým krájení, nevím čím všim možným. Já teda často si beru právě nějaký sprejík v Actionu. Mám tam ráda takový ten zelený průhledný, to je snad nějaký pepř a nějaký citron nebo něco podobného. To je super, no a já jsem si teďka hrozně oblíbila tohle, tu fabulózu. A je to teda Pink Lemonade a naprosto nádherně to voní a je to výborný. Zase to stojí pár korun, takže pokud máte Action v blízkosti a chcete něco takového si pořídit, tak tam jupněte a oni mají zase různý typy těch sprejů, zase na koupelnu, na kuchyň, na nějaký ten univerzální a různý vůně, které jsou opravdu moc hezký. Pak tady mám teda záležitost, kterou vím, že jsme tenkrát kupovali v drogerii zde. A někdo to ještě jakoby chválí od Eurony a to je na čištění, sprej na čištění krbu. Tím, že vám se zadělávají furt ty, to vokínko od toho krbu, nebo těch kamen, ne krbu, ale kamen, tak je dobrý na to něco mít. A tohle to je teda neskutečná žíravina, která vždycky úplně vzala všechno to černý a šlo to s tím perfektně a právě vím, že někdo i chválil nějaký takový podobný sprej od Eurony, takže pokud zase jste odběratelé třeba Eurony, tak určitě se na něco taky koukněte, pokud máte kamna s tím vokínkem, protože tohle jako občas umýt je nadlidský výkon, ale třeba tenhle spray zvládnou i perfektně třeba čistit jako grill. Jo, takže určitě doporučuji něco takového juknout. Oni tady píšou čistič na krby, a potom i grily a tak dále, že to zničí tu mastnotu, špínu,
ten černý popílek, který jde třeba něčím jako fakt blbě dolů. No a pak poslední věc, asi si myslím, kterou zmíním, tak já teda obecně nenávidím jakýkoliv žehlení, ani tady vlastně nikdy jsme neměli žádný žehlící stroj nebo žehličku, prostě prekno, vidíte, ani nevím, jak se to jmenuje. Ale samozřejmě jako časem, když vám prostě chodí pak nějaký ty věci, které jsou třeba fakt jako zežvaněný úplně brutálně a nepomůže tomu ani sušička s pračkou, tak si říkáte, no přece jenom nechci úplně chodit takhle zmuchlaná. Takže tenkrát taky na drogerii zde ukazovali tenhle ten spray, který má tady tuto zajímavou střičku. Moc hezky voní a oni tomu říkali tekutá žehlička. Že stačilo vlastně si jakoby vyrovnat tu věc, postříkat to, srovnat to nebo vyvěsit to a ono to vlastně jakoby chytlo ten ráz tý vyžehlený věci. Takže za mě to byla jako úplně první varianta, jak to jako vyřešit. No a druhá, když už jsem si říkala, že to je fakt blbý, a věc, kterou rozhodně musím doporučit, je tady ta pár dní žehlička. Je to taková rychlovka, která má v sobě vlastně tu nádobku s vodou, to naplníte, zapnete, necháte to chvilku ohřát, zapnete si to a ono už vám to jede tu páru a žehlí to jako výborně a je to rychlý. Stačí mi ty věci prostě pověšený na ramínku, v oběd si to, někdy i jako rychlovku, jenom když třeba jste si chtěli něco vzít na jednu ráno, zjistíte, že to je prostě zežvaněný, tak si to rychle naplníte, zapnete, než se třeba vyčistíte zuby, tak už si to můžete prostě v oběd. Tady to je teda Ariete značka, vypadá takhle, je to taková kachínka a já ji mám normálně z Alzy asi za nějakých 11-1200, nějak takhle a je perfektní, jo, takže jsem moc ráda nakonec, že jsem si nějaký takovýhle strojek pořídila, protože je to prostě funkční, dobrý a za mě jako super, super věc a hlavně rychlovka, jo, že u toho nestrávíte prostě mládí, jsou prostě věci, které žehlím tím letím, věci, které prostě absolutně ne a máme je prostě vyvěšený a tak, takže na tohleto já jsem jako lína. No a poslední věc asi, kterou můžu zmínit, to vám teda sem tahat nebudu, tak je opravdu jako vysavač Dyson. Moje mamka o něm básnila leta letoucí, ještě když ty ceny byly ještě větší, než jsou teď. Je to drahý vysavač, o tom žádná, nebejtka i tak ho vlastně jako nemám, protože to byl ježíškovský dárek, který mi udělal vlastně neuvěřitelnou radost, ale byl to teda asi nejlepší dárek, jaký jsem mohla dostat. Opravdu je to jako perfektní věc. Já jsem nenáviděla luxování od jak živá, tahání prostě toho celého stroje, teď ta hadice, ta šňůra, prostě za mě příšernost nade vše. Řešení nějakých pytlů a jestli ho máte plný, vysypat tady to. Takže z bývalého luxu se stal teď lux takový technický. Na nějaký bordel, když je prostě potřeba někde na balkóně nebo venku jsme tím luxovali plato prostě na bazén. A Dyson je prostě fakt jako miláček. Já tam mám vlastně ještě tu verzi, že to je jakoby i na vytírání. Je to prostě rychlovka a ten lux je geniální. Jako opravdu luxuju podle mě častějiš. Je to pro mě příjemný, rychlý. Kája mi tam přidělala vlastně v kuchyni ten držák s tou nabíječkou. Má to ty různý nástavce a vysypete do koše. Jo, za mě prostě tohle, jestli jako uvažujete o investici do Dysona a nejste si jistý, běžte do toho, protože tohle je za mě nejlepší investice pro vás, pokud chcete jako rychle vyluxovat, chcete, aby to bylo příjemný, plus to zelený světlo, který vás nutí prostě fakt vyluxovat pečlivě, protože to ukazuje ten hegeš a prach a nevím, co všecko možného, takže za mě jako tohle je věc, která mě udělala na Vánoce obrovskou radost a kterou vlastně používám neustále a byla to jako nejlepší věc do domácnosti, co jsem mohla jako pořídit. No, tak já doufám, že se vám tyhle ty moje tipy do domácnosti budou líbit. Určitě spousta z toho se dá vlastně koupit v tom DM-ku, ty denkmiťácký věci, něco případně třeba i v té drogerii, zde si do luxe dá vlastně koupit už teďka taky běžně, třeba v Kauflandu, co jsem ho zažívala, nebo nějaký jiný drogerii, ale jsou to fakt jako věci, které mám oskoušený, vyzkoušený, miluju je, fungujou a s radostí jsem vám je takhle ukázala, protože nevím, jak to máte vy, já teda jsem vždycky uklízení nesnášela, teď mě to vlastně svým způsobem docela i baví, protože chci mít uklizeno a je to také jako druh terapie, když se ještě třeba pustíte k tomu písničky, tak jedete, že jo, luxujete,
u toho něco mejete a je to taky příjemný, takže už mě to zase tak jako neobtěžuje. A spíš mě dělá radost pak, jakoby, když už to je uklizený, umytý, čistý, vonavý. A mám tady na to ty věci, které prostě vím, že mi v tom pomůžou a pomůžou v tom dobře. Já budu jedině ráda, když vy dolů do komentářů napište nějaký vaše tipy, co třeba používáte vy v domácnosti, na co nedáte dopustit, že je prostě jako výborný a chcete to doma vždycky mít a kupujete to třeba i do zásoby nebo pravidelně. A doufám, že se vám teda video líbilo. Mějte se krásně a my se zase brzo uvidíme u dalšího videa. A pokud vám končí školní rok, tak vítejte na prázdninách. Mějte se hezky. Ahoj.